Krásný den. Já zkouším po delší době zase telegramový chat. Zkouším jít live na Telegramu. Doufám, že je mě vidět a doufám, že je mě slyšet. Pokud mě vidíte a slyšíte, tak mi to můžete dát vědět na Telegramu. Každopádně nahrávám. Takže i kdyby to slyšet nebo vidět nebylo, tak to budu potom schopná přesdílet. Včera v noci jsem usínala a mé tělo zřejmě, anebo mě, super, díky moc Helenko za zprávu, napadlo natočit tři živé vstupy na téma komunikace s tělem, přijímání od těla, vděčnost za tělo, dovolení a uznání pro těla. To nevzniklo náhodou, já jsem minulý týden facilitovala webinář Tělo a jídlo a pokaždé, jak když tady tohle téma facilituju, tak si uvědomím, nakolik revoluční to téma vlastně je, nakolik to pro nás je složité a pro některé až nemožné vnímat naše tělo jako našeho parťáka a ta hladina toho, jakým způsobem my těla soudíme, aniž bychom si to uvědomovali. Pro mě po 10 letech z Access Consciousness, když se na to podívám, tak je to neskutečné, protože to už nikde není součástí mojí reality, už to není způsob, jakým já nahlížím na tělo a když se potom čtu taková otázky, které přicházejí, ve kterých namísto toho, abychom byli tělu vděční za informace, které nám poskytuje, tak ho soudíme a chceme okamžitě ten proud konverzace, který nám tělo poskytuje a proud informací, které nám poskytuje, zastavit a přerušit a nemít s tím nic společného. Ale přitom tvrdíme, že komunikujeme s tělem a že se bavíme s tělem. Takže z toho důvodu jsem se tomu chtěla věnovat na třech krátkých živých vstupech. Samozřejmě, že se k tomu tématu neustále vracím. A je to pro mě téma, které je opravdu směrodatné, co začala ta situace začátkem roku 2020, ve které se pořád ještě nacházíme, tak mi došlo, že těla jsou něco, co opravdu chci podporovat a čemu se opravdu chci věnovat a jsou taky to, co si musíme zachovat a podržet tělesnou integritu, možnost tvořit s tělem, možnost přijímat od těl, komunikaci s těly a vzájemné přijímání od těl, což tahle realita se snaží a neustále více a více vytěsňovat. A když vnímám, v kolika ohledech se to vlastně už podařilo, jak daleko žijeme od svých vlastních těl, jak daleko žijeme od všeho, co je přirozené a od toho, co je nějakým způsobem přírodní, tak je to až zarážející. A Access Consciousness nás zve zpátky, ukazuje nám cestu zpátky a ukazuje nám možnosti, jak znova komunikovat s těly. A ten první vstup dnešní bych chtěla věnovat tématu dovolení a co znamená dovolení v jakékoliv oblasti, nejenom s tělem, je nesoudit. A tělo s námi komunikuje záležitosti nejrůznější, ale nikdy netvoří proti nám. Tělo je tady pro nás a pokud nemá lehkost, tak jsou to naše uhly pohledu, které tu nelehkost vytvářejí. Tělo nám může ukazovat a vždycky bude ukazovat jenom naše uhly pohledu. Takže když si myslíme, Ježišmarie, já jsem tak tlustá, tak tělo nám bude ukazovat tlustá. Když si myslíme, když nás někde něco zabolí, protože vnímáme, že někdo, kdo je nám blízký, má v té oblasti nelehkost, tak bychom mohli položit otázku, OK, tělo, čí to je, čí nelehkost, tady vnímáme, ale kam my velice často jdeme tady s tímhle je, Ježišmarja, mě bolí rameno, začneme přemýšlet, čím jsme si to způsobili, anebo čím to je, že naše tělo bolí rameno, namísto toho, abychom položili otázku, ke tělo, co se mi snažíš naznačit tady touhle intenzitou. A na tom webináři
tenhle týden, nevím přesně, který den to bylo, tuším v úterý, zazněla třeba otázka, jakým způsobem můžu zastavit virózu hnedka, když si uvědomuji, že se mi rozjíždí víroza, jakým způsobem to můžu zastavit hned ve startu. Já si uvědomuji čím dál tím častěji, že cokoliv, co mi tělo ukazuje, tak s tím mám naprostou lehkost. Buď se zeptám, jestli je to moje, a vím, že ve spoustě případů je to prostě informace, kterou mi tělo poskytuje o tělech klientů, kteří ke mně chodí na sezení, o těle účastníků kurzu, kteří ke mně chodí na živé kurzy, ale i o tělech účastníků, kteří, i když já jsem v Holandsku, tak i o tělech účastníků, kteří jsou v České republice připojeni na Zoom. Takže jsem ochotná komunikovat s tělem a ptát se, jestli je to moje. A v momentě, kdy tělo má tendenci vytvořit něco, co se z úhlu pohledu téhle reality podobá viróze, já nevěřím na to, že se nakazíme jeden od druhého, protože stojíme vedle někoho, kdo má nějaký vir. To není moje realita. Když moje tělo potřebuje na pár dní vytvořit horečku, protože si potřebuje něco přeskládat a tohle je pro ně ten nejsnažší způsob, tak si to užívám. Tak se prostě úplně do toho opřu a podám se tomu, mám pro tady tohle dovolení, nesoudím to. A čím více máme dovolení pro to, co naše tělo potřebuje přetvořit a v podstatě jsme ochotní mu v tom pomoci, tím snaží průběh nemocí a nebo prostě tady téhle, já tomu ani neříkám nemoc, tady téhle nepohody a tím rychleji se dostaneme na druhou stranu. Pokud jsme ochotní s tělem tady v tomhle spolupracovat a ptát se, okay, tělo, jakým způsobem ti můžu přispět. A někdy je to spánek, a někdy je to víc tekutin, a někdy je to prostě nebýt pár dní online. Když tělo potřebuje udělat upgrade, když tělo potřebuje něco změnit, já vím, že moje tělo vždycky tady tyhle záležitosti dělá v době, kdy mám volno, kdy nemusím facilitovat, kdy nemusím cestovat, kdy nemám naplánované žádné záležitosti. Takže v podstatě využije ten čas, který mám pro to, abych vytvořila něco nového, aby vytvořilo něco nového, aby vytvořilo něco, co potřebuje vytvořit. A taky vím, že moje tělo mě absolutně podrží v době, kdy facilituju. I když je to třeba nekomfortní, i když třeba někde musím 5 dní v kuse překřikovat klimatizaci, tak moje tělo těch 5 dní úplně v pohodě dá a až potom si vybere čas pro sebe. Naše těla pokaždé budou přispívat tam, kde jsme ochotní vědět, že jsou tady pro nás a jsme ochotní tady být taky pro ně. Takže to, ta otázka vlastně s tím, jak zastavit virózu, to už vlastně znamená, že soudíme jednak to, že pár dní máme teplotu jako něco špatně a i to, že vlastně nemáme důvěru v to, že tělo vytváří to, co vytváří pro nás, ne proti nám. A těla jsou úžasná v tom, že ať už vytvoří cokoliv, tak se pokaždé snaží eliminovat nějakým způsobem škodlivost toho, co my vytváříme svým myšlením, co my vytváříme svým postojem. Vždycky se snaží ty symptomy takovým způsobem zaparkovat, abychom byli schopni se uzdravit, abychom byli schopni tady ten proces zvrátit, pokud změníme ten úhel pohledu, pokud změníme naše myšlení. A to já na tělech, tady tohle schopnost vlastně tvorby, já na tělech opravdu obdivuju. Jiný krátký příklad, který jsem udávala na tom webináři a který mi přijde pokaždé vtipný, když si na to vzpomenu a který možná ilustruje ještě lépe to, jakým způsobem těla s námi spolutvoří, když jsem byla na kurzu, na živém kurzu s Gary Douglasem, zakladatelem Access Consciousness, a paní si stěžovala, že má průjem a chtěla, aby Gary to zastavil okamžitě, aby jí od toho pomohl. A on se jenom na ní podíval a říkali ty a neříkala s náhodou, nedomluvila se svým tělem náhodou, že chceš zhubnout. To si ale pěkná husa, protože tělo ti dává způsob, jak můžeš zhubnout bez diet.
jak můžeš zhubnout bez cvičení a ty ho tady kritizuješ a chceš to okamžitě zastavit. A co kdybys mohla být za tohle tělo vděčná? Za to, že vytváří přesně to, o co jsi řekla, jenom jiným způsobem, ale mnohem snadnějším způsobem, než jsi vůbec mohla představit, že je možné. Takže co když můžeme být ochotní dívat se tady na to, dívat se na to, a co těla skutečně vytváří a nezačít to okamžitě odsuzovat jako špatně nebo jako příšerné, ale pokládat otázky o tom, co tím vlastně tělo stíhá a kde jsem já tvůrcem tady toho, co mi tělo ukazuje, kde si myslím a nebo kde provádím to, co tělo nutí vytvářet, tady tyhle symptomy nebo tady tyhle reakce. Spousta z vás určitě už na nějakém Access Consciousness programu slyšela, že máme v Access Consciousness otázku pro ty, kdo jsou nemocní rakovinou. V angličtině what are you dying to get out of, čemu se snažíš uniknout smrti, kterou si vybíráš, pokud máme úhel pohledu, že tady opravdu nechceme být v tomhle vztahu nebo v tomhle zaměstnání a je to náš převládající úhel pohledu, tak tělo bude vytvářet to, že tady nebudeme muset být. A ke každé chorobě z úhlu pohledu téhle reality, což já vlastně nemám už ani tendenci používat to slovo nemoc nebo choroba, protože z mého úhlu pohledu je všechno tak trochu jinak. Každá tady tahle diagnostikovaná záležitost je způsobena určitými úhly pohledu, které zaujímáme. A to je něco, co se mi na Access Consciousness moc líbí, protože když jsme ochotní dívat se na svoje úhly pohledu a změnit svoje úhly pohledu, tak naše tělo okamžitě zaujme zase jinou, vytvoří zase jinou možnost a zaujme zase jiný stav. Spousta samozřejmě té konverzace na webináři se motala kolem tělesné hmotnosti, kolem hubnutí. A to je téma samo o sobě, zvlášť pro ženy, ale pro muže možná taky, velice nabité soudy a odsuzováním těl a kritizování těl a nelásky k tělům. Na to bych se ráda podívala zítra, protože já tady tyhle živé vstupy nechci dělat půlhodinové, nechci je dělat dlouhé, chci je dělat tak, abyste si je mohli kdykoliv pustit znova zpátky. A otázka k tomu dnešnímu, jakým prostorem dovolení pro své vlastní tělo můžu být, jakou energií, prostorem, vědomím a volbou můžeme já a moje tělo být, abychom byli schopni komunikovat a přijímat jeden od druhého s naprostou lehkostí a všude tam, kde se bráním tomu vidět ten obrovský přínos, jakým moje tělo je pro tvorbu mé každodenní reality. Chcete to zničit a přetvořit? Couldn't be right and couldn't poke all night, child's poison beyond. Takže zítra se v tom posuneme zase o malý kousíček dál. Tady tyhle chaty na Telegramu fungují tak, že nedá se reagovat přímo pod tím videočetem, ale dá se psát volně do telegramového chatu Access Ivana. My jsme záměrně volili tady tu formu chatu, protože tím pádem jste schopni tam sdílet i svoje vlastní zprávy a nejenom reagovat, anebo reakce. A volně a nejenom reagovat na to, co sdílím já, což mi přijde strašně jednostranná záležitost a já si naopak užívám těch vašich reakcí a občas, když se i někdo na něco zeptá v tomhle chatu, tak jsem za to moc vděčná. Jenom nemáme vlastně možnost reagovat přímo pod tímhle videem, ale já vidím i to, když píšete do chatu volně. Takže když budete chtít zítra nebo i pozítří se během tohohle vysílání na cokoliv zeptat, tak ta možnost tady je. A zároveň odkaz tady toho dám, ne odkaz, ale záznam tady toho dám jak na Telegram, hned jak se mi to podaří najít, tak na YouTube, na svůj YouTube kanál. Takže tohle byl první ze tří vstupů. Zítra uznání, dovolení uznání a v neděli vděčnost. Zítra se podíváme velice krátce na hmotnost a
Paní píše, jestli může poprosit o jiný náhled, trpím zácpou, špatně se vyprazňuji, abych se dívala, jaké úhly pohledu nechci za žádnou cenu pustit. Jaké úhly pohledu, které si držím, pro mě zásadně nefungují a tělo mě na to upozorňuje. Je to úsměvné, protože stejná otázka byla v rámci toho webináře úterního. Se objevila úplně stejná otázka. Paní psala, že už leta, já nevím, 30 let psala, že se vyprazňuje jednou za týden, něco takového. Takže čistit to můžeme tak, že se budeme dívat na to, jaké pevné úhly pohledu, a tam už jenom v tom slovu pevné, jaké pevné úhly pohledu máme, kterých se za žádnou cenu nechceme vzdát, kterých se držíme, a tím pádem to neumožňuje našemu tělu se vyprazdňovat. Všechno, co to je godzilionkrát, chcete to zničit a přetvořit, Gudem ve drádenu, potom pok all night, shots, boys and beyonds. Tohle nepoužívejte, pokud, pokud máte průjem. Samozřejmě tělesné procesy Access Consciousness jsou na tohle úžasné a dokonce i Access Bars, kde teda se dotýkáme hlavy. Nicméně našemu tělu umožňujeme uvolňovat pevné úhly pohledu, které zaujímáme, tak i Bars může tady pro tohle být přínosem a potom jednotlivé tělesné procesy, které se učíme na Foundation, které se můžete naučit i zvlášť, můžou být úžasné pro tělo v rámci uvolňování i tady těchto záležitostí a nastavení znova vlastně trošku jiné rovnováhy. Když jsme ochotní se podívat opravdu upřímně na to, na svou vlastní mysl a na to, z jakých úhlů pohledu tvoříme, a oni velice často nejsou naše. V první řadě, když máme nějaký fyzický symptom, tak se můžeme ptát, OK, je tady tohle vůbec moje, nebo to měla třeba maminka, nebo třeba babička, nebo třeba někdo jiný v rodině, je to něco, co na někom léčím, jsou ty pevné úhly pohledu, které držím a které mi neumožňují, nebo mému tělu neumožňují se vyprazňovat vůbec, vůbec moje. Je to něco samozřejmě, o čem můžeme pokládat spousty otázek. Myslím, že jsem tady tímhle. Děkuji za tu otázku, protože jsem tím zase mohla nastínit, jak se vlastně tady na tohle díváme, jak s tím pracujeme. A cokoliv, co máme s tělem, je možné změnit. A moje tělo je toho důkazem. Ta změna za posledních 10 let je v podstatě k nepoznání. Úroveň energie, ze které jsem fungovala, a další záležitosti. Je samozřejmě důležité ty prostředky používat a přestat soudit své tělo, přestat se dívat na záležitosti, které naše tělo ukazuje jako špatně, je první krok. A přestat se na to dívat jako špatně, začít se na to dívat jako něco, co se nám naše tělo snaží ukázat, co možná pro nás nefunguje, nicméně to vytváříme. Tím, kdo tvoří naše tělo, jsme my. A naše tělo nám jenom ukazuje, co můžeme změnit, co můžeme pustit, s čím můžeme mít větší lehkost. Takže díky všem, kdo jste se připojili, díky všem, kdo se budete dívat ze záznamu, já se těším zítra. A dneska ráno jsem se vzbudila s tím, že to, co mě napadlo včera večer, jsem si ještě pamatovala, takže jakou zábavu s tím můžeme tenhle víkend mít. Krásný, krásný víkend vám všem. Děkuju. Naschledanou.